Dobrá, tak jaký z nich umře první? Bude to ten nalevo, anebo ten napravo, který je větší? Já typu, že to bude nejspíš ten napravo. Je to tak? Jo. To umřel první. No, kamaráde, nemáš šikanovat Benjiho. Každopádně, vítejte opět zpátky u hry jménem Kdo první umře. Minule vás to celkem dobavilo, tak mě napadlo, že natočíme ještě jeden díl. Počkat, co? OK, dobrá, tak tohle byl pořádný clickbait. Já si musím dávat bacha, protože některé ty levely se neopakují. Dobrá, tak jo, máme tady zase sekirky. Tak jo, tohle bude jednoduché. Ho akorát zastřelí. Blub. Kdo umře první? Já si myslím, že umřete nalevo. Je to tak? Jo, určitě. Kámo, tady s tím nemůžeš absolutně nic dělat. Spojen. Počkej, ono to pokračuje. Ono to pokračuje, ono to ještě neskončilo. Kurva, hoši, opravdu chcete tak umírat kvůli tomuhle? Když nechcete jít prostě na druhou stranu. Ježiš, ne, kolik vás muselo umřít, chudáci. OK, pokračuje dál. Tak jo. Tak jo, tady musím zadat pozor. Kdo z nich umře první? Bude to ten nalevo nebo ten napravo? To vypadá jako celkem velký kopec. Já si myslím, že umře ten nalevo, protože ten napravo je moc blízko, on se odrazí. No tak pojď. Yes. O ne, počkat, tak jo, tady tohle počkej. Takže kdo první půjde nahoru? Já si myslím, že tenhle půjde první nahoru. No tak, bude to tak nebo ne? Jo, yes. Zbohem, s tímhle nic neuděláš, kámo. Tohle je prostě tvůj osud. To je ono. A tenhle přežije. No jo, a jde si pryč. Po svých. Konečně aspoň jeden scénář, že neumřou oba. OK, tak co máme tady? Ježiš, půjde, oni se tady jak na něho natýmovali, ne? Dobrá, pomožte mi, já ti pomůžu, to je v pohodě. No, jde tam první, tak ukaž. Ježiš, promoha, kámo. Neříkal jsi, že chceš pomoc? Tak to bylo hnusný od tebe, to byl pořádný clickbait, tak jo. A další, běž za něho, OK. On teda půjde za něj a pojď sem, puťa. Ježi, ne, tak tohle bude těžké, tak já nevím, já si myslím, že umře první. On podle mě to nebude čekat. To je jako jediný, co mě teďka napadá. OK, popatrně, no, bude to fungovat nebo ne? Hej, kámo. Dobrý, tak to bylo celkem. Yes, dali jste ho, dobrá práce. Jenom dva kámoši vám umřeli u toho. Ježiš, ne, tady je další. Počkat, tak jo, kdo z nich umře první? Já si myslím, že umře tenhle, protože to závaží je tady dál. No tak, bude to tak? Ano, bude. Dej mi moje klíče. No jo, no pojď. Ježiš, proč to vůbec stojí? Proč prostě nejde pryč? Uvědomuješ si, že máš jako spoustu času na to třeba se skočit. Ne, OK, dobrá, víš co, prostě si umři. Ale jestli ti dělá radost. OK, tak jo, máme tady tentokrát film. Jsou ty kavkyně. Ne, ježiš, podívejte na ně. Má přítelkyni a on ne, podívejte, on je úplně, úplně sám, chudák jeden. Ale, copak jsme to tady zahlídli? Ale, copak tady je? Hele, počkej, on vidí možnost, ona se na mě usmála. Ne, děláš si srandu, jako really? Tak to ne, kámo, tak to ani náhodou. No, tak to je skvělý. No nic, víš co, budu brečet zase v rohu. A nebo pomsta? No, to by mě zajímalo. Hej, tak to jsem zvědav, fakt do umře ty kapoči, on bere ty židli, to není dobrý, já se trošku bojím. Ne, ježiš, ale počkej, když to není, když jsi teďka si ztratil, kámo, ona se tě lekla, to nevím, jestli úplně dobrý. Dobrá, máme tady bus stop, byli zastávku. A, kdo pak to tady si sednul? OK, ježiš, to je moje možnost, počkej, co dělá, to je zloděj, ne, on jí to bere, počkej, tak kdo umře první, hele, určitě umře první zloděj, tohle si myslím, že jako nemusím vůbec, ona to zatím taky, tak skládě, dobrý, utíká dál, tak ta nemá teda úplně dobrý kardio, když se teda zasekla úplně na začátku, wow, dobrá, máme tady malý parkour, díky bohu, že jsem chodil na ty parkour kempy. teď zvládnu zastavit toho zloděje, jedem, rychle, pojď ke mně, to se vyplatilo, tak co teď, kámo? Tyjo, ten má celkem sílu. Se nezdá, uvidíme, to je taky těžká ta stopka, nebo co to bylo. Nevím značky, víte co, já ani nemusím umět. OK, tak jo, schválně, kdo teďka umře první? To vypadá na tohle, tentokrát. Tak schválně, bude to tak, nebo ne? Yes, bude. I když, já jsem se úplně lekl, že to lano nějakým způsobem švihne toho napravo. A on mi potom nepřežil, ale dobrý. Pohodě, dal jsem to. 8 klíčů jsem dal. Musím být fakt hodně rychlý, abyste to dali hned. Tak jo, máme tady výtah. Scény ve výtahu jsou vždycky dobré. Možná, že tam máte někoho cizího vedle sebe. OK, takže oba chillujou. Ne. Ve výtahu, kámo. Really? Tak to. Já jsem si hodně jistý, kdo tady umře. OK. Hele, jako uvědomuj si, že on všechno, co udělal, je vypustil ducha. Jako nemusel ho jako skopnout pryč nějak z 10. patra, jo. Nevím, jestli to bylo úplně ekvivalent. Ale hele, proč ne? OK, tak jo, tady tohle bude trochu triky. Kdo umře první? Umře ten nalevo? Hele, určitě ten nalevo, že nemá sniperku. Kámo, i když pozor. Ne, ten pravo taky umřel, ale umřel jako druhý. Dobrý, no, farmíme pěkně klíčky. Už jich máme kolik? Už máme 58. OK, tak jo, kdo umře první? Hele, já si myslím, že umře tenhle, protože je to blíž, je to tak? Tak teďka nevím, kdo umřel první. Já mám pocit, že to bylo úplně ve stejný čas. No nebylo? Tak schválně.
Jo, dal jsem to. Nice. Romantický výlet. Jenom my dva. Nikdo tady není v našem okolí, kdo by nás mohl zastavit. Jak se vůbec dneska měla? O, cože? Co děláš? Zase vyzdrhla. Stejně jako včera. No, takže zase opustila ho za týpkem, co má Porsche, jo. Tak skvělý. O, že všichni se zamilovali. Ale myslím si, že když se zamilovali, tak by tenhle měl umřít první. Je to tak? Jo. Uf. Dobrý. O, no to zachránit. Ježiš, to ne. O. Proboha, uvědomuji si, že ona je zlatokopka. Ježiš, co se stalo s tím autem, to se nebudu ptát. Oh, romantický příběh. Ale pozor, on má jachtu! On tam přišel s jachtou! Tak kámo, to nevím, no. Já nevím, jestli kola je úplně ekvivalent jachty. Mám takový špatný pocit, že tohle ti nevíde. Tak a co by se, kdo by umřel první, jestli zhodí ten shooter? Já si myslím, že tenhle umře první. A i když ne, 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 to bude ten napravo. To bude ten napravo. Že jo? Nebo ne? Tak schválně. Oh, jako really. A potom umře tenhle, jasný, protože ho rozmasakruje pila. No jo, tak to mě teda úplně nevyšlo. Já jsem si myslel, že to víte, co to je jedno. To je stejně jak jedno. Klíčů mám dost. Dobrá, kdo umře tentokrát? Hele, já si myslím, že umře tenhle. Já jsem si jistý, že to je zase clickbait. Ono se to nestíhne protočit. Schválně, podívejte. No ne! Ne! Ne, dělat. Oh, dobře, fajn. Mně to jedno. Mě to, já stejně, já mám dost klíčů, OK. Já to nepotřebuju do života. Dobrá, máme tady další příběh. Tentokrát je nahoře. Oh. Ježiš, on na ní mává. Všimně se mě, ona si mě všimla. Dobrý, tak jo, a kam jdeš, jo, musíš dát parkour. Tak kámo, ty jsi neprošel parkour kempem. Ty taky ne. A co tenhle? Tenhle, kámo, ty jsi taky neprošel, ty bys taky neprošel. Dobrý, máme třetího. Tak zvláně, co s tebou, kámo, jdeš nahoře. Tak asi nic. Tenhle dá na to ale chytře, pozor, tenhle dá na to hodně chytře. Tak zvláně, on bože, šutr. Dobře, už si jdu pro tebe, jen chuku, počkej. No tak to nevím, jestli úplně přežiješ, kámo. Či, kde? O, ne! A co tenhle? Ten taky! Můžete přestat, ještě proboha, aj! Okej, okay, já se jenom čekám na toho chytrýho. Tenhle to vypadá, ten vypadá hodně nadějně, tak schválně. Povede se mu to, nebo ne? No, romantika! Yes! Dal to! Pozor, ale je tady druhej! Ne! Šutr dozad, jak je smutná! Ne, oni se sebe zamilovali. Kdo umře první? Hele, já si myslím, že umře tenhle týpek, protože ona ho zabije za to. To bude pomsta. Jo, naštvala se. Ona se naštvala. No jo, kámo, to si úplně nejsem jistý, jestli se ti povede. Pozor. No. Zbojem, kamaráde. Tentokrát si píšou mezi sebou. Žena, ahoj, jak se ti daří? Miluju tě. OK. Ona dala palec, to je důležitý, že dala palec. Miluju tě na život, víš, protože nemusíš můj život. Já si napsal jsem tvoje jméno do písku, ale bohužel se to ztratilo. OK, kdo z nich umře první? Hele, myslím si. Message not sent? Já jsem si myslel, že ona zemře. Ona zemře, protože on se naštve. Ne, raketomet! Jo, protože ho ignoruje, jasný! Tak s Bohem, no. Já si úplně nejsem jistý, že ten raketomet přežiješ. Bohem, vidím, že ti neodepisuje. To je zajímavá pomsta. Dobrá, tak co máme tady? Jo, WC muži, WC ženy. OK. Dobrá, takže ona jde na WC ženy, on jde na WC muži. Dobrá, co jde dělat tenhle? Tenhle teďka asi potřebuje taky na záchod, očividně. Počkej, kámo, to jdeš na špatný stěr. To si nevím, jestli je úplně bezpečný pro tebe. To si nejsem jistý, jestli tohle vypůjde úplně. Tak tohle není dobrý. Tak skvěle, někdo z nich umře. Tenhle, určitě tenhle. Na 100% tenhle umře. Jest, ona se naštve. Kámo, tam. A i dveře. Hele, víš co, teďka máš asi tu výhodu toho, že. Jako se ani nezavřeš, to je fakt výhra. Jako jak teďka vykonáš to, co potřebuješ. Už se neřešíš, co? Dobrá, takže to, co máme tady? Jo, umře tenhle nebo tenhle. Já si myslím, že on tou sniperku trefí ten shooter nahoře. Je to tak? A ten spadne určitě dřív. Yes! Ne. No znal skopanec. A ty taky. No kamaráde, tak kdo z nich dvou umře. Ale myslím si, že umře ten malej. Tohle vypadá fakt nadějně. Tohle vypadá. Yes. Já už jsem čekal. Už jsem čekal, že zavolá pro pomoc, ale žádná pomoc nepřišla. To je hold život. A on prostě bude pokračovat dál. Musím si dát pozor, musím si vždycky všímat těch detailů, ty jsou důležitý. Kdyby se zdalo, kdyby se teďka zhodil shooter dolů. OK, tak jo, jaký z nich by umřel? Hele, já si myslím, že by umřel. Já nevím, já absolutně teďka. Já mám teďka úplně. Tohle není můj IQ 300 moment, jo. Tohle úplně není můj IQ 300 moment. OK, já si myslím. Aha, jasný. OK, dobře, fajn. Dobrá. Přiznávám to, tohle jsem zrovna nedal, to se vůbec nic neděje. OK, tak co máme teďka tady? Nahoře hoří a dole jsou spajky, kdo z nich umře první? Tak schválně, kdo asi umře první, když jsou dole spajky? Ale spajky tě zabijou instantně. Tak jo, no, tenhle hoří ale, to já nevím, jestli si úplně pomohl. Tak nakonec taky umřel, no. Mimochodem, když vidíš oheň, proč do něho jdeš? To stejný dali se spajkama, že? Dobrá, tak co máme tady? Tohle vypadá jako duel. Tak schválně. Ne. Tak to byla dobrá facka. Ježiš, další!
Ale pojďte do sebe, hoši. O, ne. Proboha. Jasný, zabijte se úplně všichni. Protože od toho tady jste, že? OK, no, dobrá práce. Fakt skvělá práce. No a teď se už všichni mrtví. Tak schválně, kdo z nich umře první? To je dobrý. Hele, myslím si, že tenhle, ten modrý. Myslím, že ten černý bude lepší. A jo, tady mám jenom na ty výběr, tak určitě ten vlevo. Na 100% ten. No i když. Jo. Dobrý. Dobrý, dal jsem to. O, počkej, proč trháš? A jo, jsou další. Zdraví, kámo. OK, každopádně lidi, a tohle bude mě oficiálně vše, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jste chtěli dělat víc, tak už lajkujte. Nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se to moc vážit, každopádně ještě díky a budu se opět těšit do videa. Zatím čau.